Místo Alp Bulharsko. Právě tam nabízí lyžařské zájezdy jedna z cestovních kanceláří. Autobusem a bez testů na COVID-19. Podle majitele cestovky je vše v pořádku, podle odborníků ne tak docela. Po 16 hodinách v autobuse by vás v Bulharsku měl čekat ráj. Tak jsem si dneska zaližoval, opálil jsem se. Evropsky vypadající zimní letovisko, otevřené restaurace a ceny jako u nás. Po lyžování vás čeká vynikající svařáček. Těšíme se na vás. Na první termín, který je 28.1., což je příští týden na čtvrtek, máme už přistavené nachystané 2-patrové autobusy. Jenže při vstupu na palubu cestující nepotřebují předložit negativní test na koronavirus. Následně je čeká 16 hodin v autobuse. Cestovní kancelář svým klientům roušku pouze doporučuje. Z hlediska epidemiologů je to rizikové. Pokud by se takováto akce měla uskutečnit, tak já si dovedu představit za jediné podmínky, a to je, že ti lidé budou skutečně protestováni minimálně antigeně, než na tu cestu půjdou, a že ten test bude mít nějakou platnost třeba 48 hodin. Podle mluvčího cestovní kanceláře, která zájezd organizuje, ale taková povinnost neexistuje. Nikdo nám to nenařizuje, my nejsme odborníci na epidemie, nedokážeme posuzovat rizikovost nakažlivosti. Bála bych se asi, ale kdybych chtěla jet, tak bych jela. Pokud bych plánoval takovouhle cestu, tak bych si asi pořídil respirátor. Bych opravdu za každou cenu musela a nedala přednost těm českým horám, tak bych jela s tímhle nanošátkem, protože mu věřím. Ostatní cestovní kanceláře zájezdy za lyžování buď vzdali, nebo je prodávají až na únorové termíny. Vyčkáváme na to, jak se ta situace bude vyvíjet. Situaci aktuálně monitorujeme a sledujeme aktuální stav v lyžařských střediscích. Ještě minulý týden bylo podle brněnské cestovní kanceláře lyžování v Bulharsku šílenou myšlenkou. Když ale během 12 hodin vyprodala první patrový autobus, zjistila, že Češi jsou schopní kvůli své vášni vyměnit Alpy za cokoliv. Melanie Kríslová, CNN Prima News.